Důležité je být dobrým člověkem, i když se nikdo nedívá. Tak o tom bude další osobní podcast Heleny Kohoutové, která si dnes bude povídat s paní Romanou Ljubasovou, zakladatelkou a majitelkou Inka Collagen. Příběh Romany, zdravotní sestřičky, která se stala úspěšnou podnikatelkou a majitelkou nadnárodní firmy, inspiruje mnoho lidí, jak by ne. Co by se rádi jako ona zhmotnili své sny? Romanin pozitivní náboj, životní filozofie a filantropický přesah jsou skvělým příkladem, jak vracet do společnosti nejenom dobrou energii. Pokud bych měla Romanu popsat třemi slovy, bylo by to snílek, vizionářka a optimistka. Její cesta k vysněnému produktu, úspěšnému podnikání a osobní spokojenosti byla plná zvratů, životních lekcí, překonaných překážek a odvahy jít dál. S nadsázkou říká, že se z ní zdal obchodník s bílým práškem a ty 3 gramy v jedné denní dávce přinášejí lidem zdraví a krásu déle, než jim příroda naplánovala. Romanka si uděluje své Oscary sama. Romanko, já tě tady vítám. Děkuji, že jsi přijala pozvání do mého osobního podcastu. My se známe už docela dlouhou dobu. Nikdy jsme si nepovídali o tvých začátcích. Znám tě už jako velice úspěšnou a etablovanou podnikatelku. Vždy jsi na mě působila jako člověk plný pozitivní energie, elánu a nadhledu. Máš to od kolébky, nebo to přišlo s věkem a musela si se k tomu propracovat? Ahoj Helenko, já jsem taky moc ráda, že jsem přijala pozvání do tvého osobního podcastu. Je mi ctí. A odpověď tě možná překvapí, nebo vás všechny. Bylo mi to dáno do kolébky, pak jsem to na dlouhou dobu ztratila a pak jsem si to zase našla. To znamená, že vlastně já jsem chtěla dosahovat věcí, chtěla jsem být vidět, slyšet, chtěla jsem dělat dobré věci, chtěla jsem dělat dobré věci, protože můžete ještě dělat dobře špatné věci, takže chtěla jsem dělat správné věci a dokázala jsem to a někdy kolem 19. roku jsem cítila, že všechno můžu dělat v životě, co budu chtít a pak jsem o to na nějakých 13 let přišla. Zajímavé je, že třeba v manželství, kde jsem teda jako podnikala pro podnikatele. A pak, když jsem odešla, tak jsem vlastně od mého bratra slyšela větu, ale kdo jiný než ty by to měl dokázat? A když si vemu, že jsem jako se nad tím hluboce zamyslela a vrátila jsem se před ten 19. rok, kdy jsem ve 13. si už vysnila, jak budu jednou žít, podnikat, co budu vědět, umět, dělat, kam budu jezdit, tak jsem vlastně na to nadstavila a dá se říct, že v mých 33 mi bylo zpátky 19 a dneska se tak prostě cítím, jako bych se vrátila do té dětské podstaty, kde jsem darem dostala tady ten optimismus, vizionářství a prostě tu sílu, snílka, cokoliv si představíte, dokážete i zhmotnit. Říkáš mi takovou, napadlo mě, že možná je to i nějaký princip života, že člověk se narodí jako do takové té přirozené geniality, kterou si pak musí vysloužit, že vlastně někdy přijde o ty dary proto, aby je mohl znova nalíst a potom je to o to cennější a že to je možná i symbol všech lidí, kteří něco dosahli, že prostě našli v sobě tu sílu a vůli najít zase to své pravé já, které tam vlastně vždycky bylo. Myslíš si, že to tak bude? Já jsem o tom naprosto přesvědčená. Když se podíváme do obličeje miminek anebo zvířat a děláme na ně ňu, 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 tak kolikrát ty zvířata a děti mají ten výraz, který mluví úplně za všechno. To znamená, jsou naprosto vědomí a my, dospělí, jsme naprosto nevědomí. A vlastně podle mě ten smysl toho života je zase se, jako než odsud odejdeme, měli bychom najít tu podstatu, že důležitá je láska, že důležitá je pravda, že peníze prostě jsou papírky, možnosti, energie, kterou máme přeměňovat a ne jich dosahovat, ale s nimi něco tvořit. Prostě tak, jak to dítě, když stvoří ten hrad na tom písku, tak stvořil ten hrad a ne, že si vystavil prostě nemovitost, v které bude bydlet, ale že si stavíme domovy. A vlastně to je přesně ta podstata v dospělosti se vrátit zpátky vlastně do toho, proč jsme sem přišli, objevit to cestou. No
a když se vám to nepovede, tak já zase věřím, že máte několik příležitostí, nevím kolik, nevím, jak to chodí, ale prostě jsem přesvědčena, že jeden život je málo. Takže ano, jsem úplně přesvědčena o tom, že to máme daný a čím víc se bereme vážně, tím složitější překážky nám do života chodí. Řekni mi, kolik jsi žila životu v tom svém současném životě? Já si myslím, že jsem takový úplně přirozeně optimistický, rozdvojený, roztrojený, rozpatnáctiletý člený člověk, protože se mě jako jeden manžel. Manžel mi kdysi řekl, že já jsem abstraktní, že když řeknu, co bych v životě chtěla, tak já odpovím, že bych chtěla být šťastná. On říkal, to nic není. Já říkám, to je všechno, ale pokaždé, v každé minutě mýho života, to může být něco jiného. To je to, proč nemůžu být konkrétní, protože třeba dneska se s mě ptala, o čem bych chtěla hovořit a já říkám, já jsem dneska tak úžasně v pohodě, že to půjde samo a nic mi nepřijde extrémně důležité, prostě veď to ty, Helenko. A ty jsi řekla, to je skvělý. A já prostě vím, že to je přesně toho, čeho chci celý život dosahovat. Když jsem v práci, pracuji, když jím, tak jím, když spím, tak spím. A vlastně tohle je ten princip toho, když se ptala, jako jestli jeden život, tak já vlastně každý ten život pracovní, rodinej, úplně ten sama, kdy jsem v přírodě, nebo ten lenošnej, nebo ten spací, nebo prostě když vychutnávám cokoliv, tak vlastně to jsou všechny ty moje životy a já hodlám žít v co největší pohodě. A dneska se tak cítím, takže to je, a není to teda každý den, ale dneska zrovna je. Dneska je krásný den. Já v tom úvodní medailonku jsem tě představila jako zakladatelku a majitelku společnosti Inka Collagen, což je vlastně také produkt, který si vymyslela a vyrábíš ho. Ale ty jsi také byla zdravotní sestřička, měla si ty další jiné velmi úspěšné profese. Pochlub se aspoň některými ze svých fyzických životů, které jsi žila. Tak úplně na základní škole jsem dělala pro Vietnamce a zjistila jsem, že jsou extrémně pracovití a že když jsem já korektní, tak jsou taky super korektní. Takže to jsem takový mraveneček. A už jsem si zvykla, že středa, pátek, sobota a neděle se dají vydělat slušné peníze, ale je to dřina. Pak jsem vlastně studovala zdravku, protože jsem chtěla pomáhat lidem a naši mě vysvětlili, že právnička ze mě nebude, protože jsme jako komunisticky nevhodná rodina, protože nám někdo občas emigroval a tak. Takže prostě na výšku ne a s gimplem bych nikdo nebyla, tak říkám, no ale já chci pomáhat, tak jsem si vybrala aplikovanou věc, když ne medicína, tak aspoň sestra. A udělala jsem tu sestru vyloženě s nadšením dítěte, že budu v nemocnici, kde jsem kdysi ležela jako pacient na oddělení číslo 10, odvádět tu nejlepší práci. A nastoupila jsem jako dětská sestřička na oddělení číslo 10. To se mi všechno splnilo, ani nevím jak, nikdy tam nikoho nehledali, já jsem se tam prostě nějak proboxovala. A vlastně tam jsem za půl roku zjistila, že být nejlepší sestřičkou na světě se nenosí, poněvadž ty hodné sestřičky, které tam jsou, se najednou stanou dobrými a já výbornou. A tím pádem tu jejich dobrou práci vlastně schazují tím, že čtu pohádky, krmím děti a při koupání z nich dělám takový ty tučňáky, co je zhazuju jako do té vany a zas vyndávám jako zabalený vánočky. A prostě užívám si tu práci opravdu tak, že se ze mě stane takzvaně super sestra a z těch skvělých kolegyň se stanou nedostatečné. Všechny děti pak chtějí sestru Romanu. Takže to jsem pochopila, že nemůžu dělat v kolektivu práci, která je postavená na tom, že jsme si rovni. Takže jsem musela to přesáhnout a vytvořit něco sama. A velmi dlouhou dobu, 16 let, jsem řešila lidem následky škod na zdraví a na životě a mými klienty 16 let byli polomrtví motorkáři, mrtví lidé, chodci, bez ruk, bez noh, bez života, pozůstalí. Velmi těžká činnost, kde se snoubilo právo, že za to někdo může a že je potřeba to odškodnit. A sestra, která je velmi empatická a rozumí těm věcem jako bolestné, stížené společenské uplatnění a jiné náklady na odškodnění. Dosahovala jsem toho prostě s obrovskou houževnatostí a ti advokáti nakonec mě začali považovat za odborníka, experta v té věci, protože advokát vystudoval paragrafy a já jsem všechno věděla o inkontinenci, o způsobu života v hlavě i v těle těch lidí, pokud teda mluvíme o těch fyzických a pečovatelských projevech. Například jeden z mých klientů, který dnes už 7 let každý den užívá Inka Collagen, pro štěstí mé cesty za produktem Inka Collagen, tak je vozíčkář, kvadruplegik a má na svém bezbariérovém domě jednu kliku mnohem níž než jeho manželka. Takže dům má dvě kliky.
protože vlastně on na tom vozíku sedí v předklonu a potřebuje tu kliku, aby si otevřel tou ochrnutou rukou úplně v jiné úrovni než on. Takže já jsem věděla vlastně úplně všechno a paragrafy, na ty jsem si pořídila kolegu advokáta, který se mnou už se spolupracoval a to vzdělání mě mi takzvaně propůjčil a zastřešil moji kariéru. Tak tam jsem se opravdu naplnila, ale doslova jsem přetekla, protože to lidské neštěstí, ať to byly děti chodci, ať to byly motorkáři nebo prostě jakýkoliv havárie, pracovní úrazy, mikrospánky, tak já jsem je měla všechny v sobě a začalo mě časem to fyzicky dost, jako už prostě moje tělo mi dalo najevo, že tohle, že tenhle kus práce už je třeba také jako opustit, že to nedlužím světu, pro tu práci třeba i zemřít, protože to zdravotní se projevilo u mladé ženské prostě dost akutně. No a tak jsem hledala, jak být dobrý člověk, když se nikdo nedívá pomáhat lidem, jak prostě fungovat, jak dělat to, co je moje podstata, ta pečovatelská, jsem ve znamení Panny, takže ochraňuji, řeším, vyřizuju. A samozřejmě jsem hledala už tentokrát chytřeji a pod vedením různých, já nevím, přátel, koučů, lidí, kterým důvěřuju. Tak jsem i od lidí, kterým nedůvěřuju, jsem dostala spoustu zpětné vazby. Takže jsem vlastně hledala něco, co mě zastoupí, abych já mohla žít šťastný a naplněný život. A vlastně vznikla věc Inka Collagen. Objevila jsem kolagen v Thajsku, nešlo ho dovážet, zkrátím to. Řekla jsem si, když to nejde dovážet, budu to vyrábět. A pak jsem díky firmám, které jsem kdysi v právu zastupovala, získala několik odborných stanovisek, jak se to musí separovat, vyrábět a dělat, aby to bylo bioaktivní, funkční, aby to nebyl jenom nápis na krabičce. Prostě já mám k tomu takovou zjednodušenou větu laickou. Ne každé mléko vidělo krávu, a prostě stejně tak ne každý kolagen může fungovat, protože si cestou nestratil své fungování. Takže jsem dala do krabičky takový elixir zdraví, krásy, mládí, prostě nějakou věc, která bude pomáhat zástupně místo mě. Už to fyzicky nemusím být já, už to může být ten produkt. Ten jsem udělala tak, jak má být. A teď ho už 7 let, to bude v květnu, předáváme mezi lidi nejen v Česku, na Slovensku, ale i v nějaké další části Evropy. Dokonce jsme vyvezli i do Číny. A prostě bavím se tím, že jedna malá krabička modrá, v které je 33 gramových sáčků s bílým práškem, plní to moje očekávání, jak můžu pomáhat lidem, zachovat si zdraví, peníze, které získám, přeměnit na energii, která pak třeba pomáhá nejenom teda rozhodně mě, ale i lidem kolem mě a nejenom lidem, ale i psům, kočkám, přírodě, prostě cokoliv mě napadne, tak se o to můžu rozdělit, protože ještě mám jednu krásnou větu, rakev nemá kapsy a já jsem určitě ten člověk, co tu energii velice rád dává zpátky do oběhu. Prostě když jsem kdysi dostala 30 rudých růží a věděla jsem, že doma mi je sežerou kočky, tak jsem je cestou z práce rozdávala lidem jen tak pro radost. A tak jsem udělala 30 radostí a vlastně měla jsem radost, že jsem je dostala, měla jsem radost, že to nesměly kočky a 30 lidí mělo radost, že mělo radost. A prostě tohle je můj styl života i podnikání. Romanko, ty jsi naznačila vlastně tahle ta etapa před Inkou, 16 let, to bylo velmi intenzivní, muselo to být náročné. Dotýkala jsi se těžkých věcí, měla jsi třeba někdy v životě pocit nějakého syndromu vyhoření? Samozřejmě. Měla. Já jsem dokonce, a teďka nevím, jestli to smím se dávat do podcastu, které začaly veselé a optimisticky. Chci jenom říct, že dnes jsem moc ráda, že jsem to neudělala, ale byla doba, kdy jsem chtěla spáchat sebevraždu. Protože jsem si myslela, že jsem nedostatečná, nedokonalá, že prostě nedokážu všechno, co je na mě kladeno. A že jedině tím, že budu třeba těm lidem pak chybět, aby mě docenili, takže vlastně tím to můžu vyřešit. Že prostě oni nepochopí, dokud tady, dokud neodejdu, já jsem si tehdy myslela, že musím odejít ze světa, aby si všimli, že tam nejsem, což je vlastně jako jeden určitě ze základních projevů toho, kdy prostě pro vás nic nemá smysl. Předcházelo tomu třeba měsíční mlčení. Já jsem neodpovídala, vůbec jsem nevydávala zvuky, kroutila jsem jenom hlavou a když to bylo už jako nezbytně nutné, třeba nevím, život ohrožující, tak jsem vydala ano, ne, pozor.
Jo, a měsíc jsem žila třeba v tichu. Nebo jsem dělala to, že jsem jedla jenom, abych přežila. To znamená, chtěla jsem, aby si lidi, aby to byly moje, ale všechno volání o pomoc. Já jsem tady potřebuji pochválit, obejmout, pochopit. Já jsem vlastně dostávala naloženo čím dál víc úkolů a vždycky jich bylo víc, než jich člověk dokáže zvládnout. I případů, i toho, kolik jsem si nabrala klientů k zastupování a činností doprovodných, například jsem k tomu právní praxi si přihodila restaurace. Myslela jsem si, že mi to naplní jako život barevností, ale naopak jsem se přetáhla úplně jak špatně natažený hodinky. Takže já jsem vlastně i sama přidávala čím dál větší zadání, až jsem sama sebe dostala do situace, že jsem si řekla, že nikdo mě nechválí, nikdo mě nechápe, nikdo mě nepomůže, nikdo neví, jak to mám těžký, tak až tady nebudu, tak zjistíte teprve, o co jste přišli. Nevím ani přesně kdo, jestli jako manžel, vesmír, lidi okolo mě, prostě všechno to, co na mě leželo, jsem chtěla všechno jako opustit a říkala jsem si, že jako je ten život po životě a já se budu z vrchu dívat, jak oni brečí. No, pak mě teda napadlo úplně náhodou. A to bylo strašně těžký období, strašně bolavý období. Do dneška vím přesně, do kterého mostu jsem chtěla svým autem vrazit. A když kolem mě jedu, tak s úctou děkuju vesmíru, že mě převedl do možnosti. Vždyť já se můžu rozvést, já můžu začít od nuly, já můžu začít v pronájmu, já můžu začít na čínských polívkách, takhle to teda neznělo, ale takhle to bylo. A nemyslím fobo za 150 korun, ale myslím opravdu čínskou polívku za 6,90, kdy třeba bezpečnější sníst ten obal než tu polívku. Takže první noc v novém životě bylo právě to narození se do té podstaty, v které mě kdysi objevil pro sebe můj manžel, kdy jsem byla všeho schopná 19-letá, velice sebevědomá žena, která prostě 24 hodin denně odvádí dobrou práci prostě a zvyšuje si limity. Takže nevím, kdo mě přetáhl, dneska už je to úplně jedno. Já jsem ráda, že žiju a chápu všechny lidi, kteří jsou nešťastní nebo zlí, protože říkám vždycky, že není zlých, jen nešťastných. A takže vím, že i já jsem byla zlá, jak jsem byla nešťastná. A jsem ráda, že už nejsem. A mám o to větší empatii a pochopení mám pro to, co se na celém světě každý den odehrává. A nemyslím tím posledních 21 dní, myslím tím opravdu jako celý svět od zašlápnutého mravence až po prostě vypálený pralesy. Já to chápu. Chápu, že to lidi neumí líp. Že to prostě v tuto chvíli ještě neumí líp. Protože kdybych já tehdy nedostala druhou šanci, tak tady dneska spolu nemluvíme. Takže svět asi potřebuje více šancí, aby jsme se to dobře všichni naučili, tu energii. Vidíš, a tady najednou člověk pochopí tu ohromnou šíři toho druhého mota, toho dnešního podcastu. Oscary si uděluji sama, protože to není o tom, že člověk potřebuje ten třpit a ten červený koberec, ale je to ta vlastně osobní úcta k sobě samému, taková ta vnitřní síla a možná i uvědomění si, že prostě to štěstí nepřichází zvenku. Ono prostě vychází zevnitř za všech okolností. To znamená, je úplně v pořádku, že někdy se nedaří, nebo že se člověk nevyspí, nebo se něco děje, protože se může ráno člověk rozhodnout, jestli bude nebo nebude šťastný tím vnitřním vědomím a prostě pak co nejvíce v klidu přijímat ty věci. A úžasná výzva také k tomu, možná někdy právě ti těžké okolnosti nasměřují k těm novým začátkům a tomu, že člověk opustí tu minulost. Je úplně jedno, jestli to je třeba partner, se kterým už nesouzní, nebo projekt, který už nefunguje, nebo místo, kde člověk podnikal 20 let a to místo už najednou z toho života odejde a člověk se tím nemá trápit, naopak má být velmi šťastný, rozumíme si dobře. Ty jsi naznačila, že jsi se inspirovala i od lidí, kterým nevěříš, možná i kteří tě zradili. Těch posledních 7 let bych nazvala roky velmi šťastnými, protože tvoříš nový projekt Inka Collagen. Je hodně lidí, kteří ti ho závidí?
Já je neumím spočítat, ale ta energie musí být. Když je dobro, existuje i zlo. A zase říkám, nejsou zlí lidé jen nešťastní. Takže vlastně tma je takový jako určitý neštěstí. Když někam posvítíte, tak prostě přijde jaro, rozkvetou ty první sněženky a tak je to i s lidmi. Takže oni musí žít s tím, že mně se daří a že jim to nedělá dobře. Je mi už teďka jich vlastně jako líto, já bych jim to přála, aby to měli jinak. Ale já jsem v takovým pomyslným vlaku biznisu, občas ke mně někdo přistoupil, dokonce se mnou třeba jel v tom vlaku už z dětství, pak vystoupil, vzal si pár vagonků, rozbil mi nějaký okno, zatáhl ruční brzdu a prudce vystoupil, trošku mi přeházel všechno, co jsem v tom vlaku měla, ale zaprvé nemůže znovu nastoupit, to je prostě to, některé věci na těch lidech mi dokonce jako by chybí. Někdy si tak třeba při vzpomínkách na fotku řeknu, že to byly úžasný časy, ale pak se posunou 10 let dál a vidím, aha, tady to přišlo, tady ten člověk vystoupil z toho vlaku, vzal ten baťužek a zmizel. Ale on s tím musí žít. Mně se žije hezky. Já jsem vlastně svým nepřátelům řekla, že mě vlastně líto, že jim bylo dáno být mým nepřítelem. Teď to je přece jako strašně smutný, když se mnou je sranda. Teď to tady prostě jako lidi, co zatím nevystoupili, tak si to podle mě se mnou celkem užívají. Takže a ti, co mě zklamali, byli k tomu předurčeni, aby mě něco naučili a aby sobě něco asi prostě museli to udělat. Jo. Já jsem dokonce přesvědčena, že když vás v parku přepadne lupič, dáme to úplně jako na nějakou jednoduchou až téměř kreslenou jako groteskní věc, tak ten chudák lupič byl vybrán, aby vás chudáka poškodil. Prostě, že to máme jako asi v tom životě prostě zažít. Je to strašný, co teď řeknu, ale já jsem, jako mně je líto, že by byli vybráni mý přátelé, aby se později stali mými nepřáteli. Protože zrovna ten, kdo je k vám v biznisu nebo v životě nejblíž, vám vlastně může nejvíc ublížit, jo? Protože vlastně má otevřeno. Jo? Ne, jo, přijdete domů, jste tam už všichni zavřete, jdete spát, někteří z nás zamknou. Firmu večer zaalarmujete, jo? Data si schováte, ale koho kam pustíte? Pustíte toho člověka, kterému věříte, pustíte, dáte mu kód k tomu pomyslnému všeho zakódování. A on pak může, jo. Takže, ale to neznamená, že nebudu dál věřit lidem, jo. Jen budu pevněji dohlížet na to, jako když si třeba pojišťujete dům a jste v záplavové oblasti, no tak prostě holci ho musíte postavit na kuřích nožkách. Takže a tohle všechno mě měli naučit, aby mi vlastně příští budoucí přátelé, kteří budou blízko, nemohli vyplavit ten můj biznis zase, abych zase nemusela sanovat věci, takže už se takhle jako pojišťuju. Tak já nevím, jak bych to řekla. Ano, jsou lidé, kteří mi určitě závidí, ale já jim klidně půjčím na chvíli svoje tenisky a můžou se mnou brečet, ale i se radovat. A pak můžou říct, jako jo, dobrý, tak už ti to nezávidím. Takže Moto 2021 bylo mé osobní moto a vlastně dá se říct i v rámci firmy, není cesty zpět, je pouze cesty vpřed. Co ti pomáhá jít dopředu a neotáčet se a nechat minulost minulostí? Tak zaprvé je to moc přítomného okamžiku, možná to zní jako kliše, ale já se zas tak moc dopředu nedívám. Já se jako prohlížím, kam jdu, ale pak se věnuju tomu, že tam jdu. A hlavně já jsem si někdy, nevím, jestli to je nedávno, ale myslím si, že až s tou pohodou, kterou pro mě přinesl kolagen, že to bylo moje vysvobození z toho, že pomáhám lidem osobně já a že na tom ztrácím to zdraví. Takže kolagen vlastně mě jako, je to nejlepší způsob, jak lidem pomáhat a přitom se u toho nevysílit a ještě víc pomáhat, protože já můžu pomoct jednomu, dvěma, 10 lidem, ale kolagen tisícům nebo 100 000. Takže vlastně v tu chvíli, kdy jsem začala být v pohodě, tak jsem zjistila, že všechno v mém životě, co bylo, bych vlastně neměnila. Že bych se stejným způsobem bez hlavy zamilovala do svého muže, že bych stejným způsobem pravděpodobně vyhořela, protože bych určitě se stejnou houževnatostí se pouštěla do všeho. A to mi pomáhá vlastně, že když se procházím pospátku, tak
Já přesně se dívám do těch bodů, jak se ti blízký lidi dostali ke mně blízko, jak mi někdo třeba zmizel ze života, že zemřel, nebo že se jenom odstěhoval, nebo že jsem jenom prostě z takzvaných party lidí už tam není na čem navázat, že prostě tady ten jakoby přátelský svět jiné doby mezi těma 20 a 30 se nepřetavuje do doby prostě mezi 40 a 50, mě tady bude 44 letos. Takže vlastně začínám se zpátky, už já se jako vidím, na konci života se vidím se psem u nohou, kočkou na klíně, partnerem ve vedlejším houpacím křesle s výhledem do nádherné zahrady, kde lítají motýly, štěbetají ptáci, pobíhají prostě všichni možní tvorové, co tam do té přírody patří. A my se usmíváme a běží nám klidně i v tichosti bez jediného slova v hlavě všechny ty střípky od našeho dětství přes dětství našich dětí, přes dětství našich vnoučat, a přes všechny ty protnutí okamžiků, s kým se potkáte. Určitě tam není stav konta, určitě tam není mzda za práci a určitě tam jsou usměvné na slzu smíchu i na slzu smutku situace a tam jdu. Ale já se věnuju té cestě, to znamená teď a tady tam jdu. To znamená, že už teď se rozhlížím, co se děje v přírodě, až se do ní jednou budu koukat. A už teď se dívám, jak zjednodušeně dělat dobrou práci v tom biznisu, který dělám, jak mít jednoduché, průhledné mechanismy, které jsou správné, jak třeba mírně se přiklánět k ekologičtějším, být dražším variantám. Něčem. Prostě si tak nějak v tom každodenním dni koukám lehce dozadu a lehce dopředu, ale držím se toho, jak jsem ti dneska řekla. Cítím se skvěle, nevím, téma si pustí sama, já prostě se dnes cítím tak dobře, že kamkoliv šáhnem, tak to bude to správný pro tenhle rozhovor. Prostě tady a teď. Jo. Tak. Já si pamatuju naše první setkání. Taky si pamatuju tvůj první projev, který byl neoficiální, to si přijala pozvání jako host do klubového setkání v rámci ocenění českých podnikatelek. Bylo to v Brně, už to bude dlouho, možná pět. Bylo to logopedické centrum? Nebylo, ne, tam si nebyla jako host, to si přišla jako jeden z účastníků. A všichni účastníci nebo účast Nice, protože to bylo setkání ocení českých podnikatelek a bylo to u pana ředitele Tomáška v ČSOB. Ano, krásné pamatuji, místo. Krásné místo, kopule, vyhlídka, brněnská pobočka a dámy poslouchaly a ty jediná si začala velice živě diskutovat a mně se to strašně líbilo a tehdy jsem si říkala, ta paní je geniální, protože nevím, jak to téma vzniklo, ale ty jsi se tam postavila a začala si hovořit o tom, jak jsi udělala cenotvorbu vlastně Inka Collagen před těmi 5-6 lety, kde jsi spočítala náklady pro nájem, poštovní, vytištění pytlíčku, zalepení pytlíčku, zalepení krabičky, otevření krabičky, vložení letáčku, zisk, provize. A vlastně si naprosto jednoduchým a logickým způsobem popsala to, kolik ten produkt vlastně má stát. Zatím jsi vždycky stála. A myslím si, že tam ze všech stran byl tichý údiv a obdiv. Obdiv, protože ne každý dokáže nastavit dobře cenu své práce a svého produktu. A proto se tě chci zeptat, byť jsi řekla, že kdože to má prázdný rubáš, jsi dobrý ekonom, řekni mi, jsi dobrý ekonom, anebo jak to děláš? Já jsem veverka. Ekonomická veverka. Já mám ráda více druhů skrýší pro své oříšky. To znamená, že vlastně, a taky mám ráda pro strýčka příhodu. A já vím, že on nikdy nechodí sám. Jo. Že když se vám děje nějaká katastrofa, tak většinou je to takový jako domino. Jo. Takže já mám ráda, když vidím, že aha, já si umím představit, že by se mohlo tohle, tohle a tohle klidně stát a je tam pokles eura, je tam zvýšení nákladu na dopravy, když teď roste, já nevím, cena, že známka Ačková stála kdysi 15 korun, dneska stojí 19, že papír se zdraží, prostě všechno. Pak jsem si zase ale říkala, že čím víc budeme prodávat, tak zase množstevní slevy a tak dál se budou projevovat, asi je musím žádat. Chtěla jsem jít vždycky na
plachta nebo Burian vlastně měl ten obchod, Vlasta Burian měl ten obchod s papírnictvím, kde dával dětem ty gumy a razítka a prostě tuštičky navíc, tak já mám svoje bločky, kapesničky a různé věci. Takže já si do toho promítám to, že jestli Nivea, Red Bull a Disney jsou velké společnosti, tak já musím myslet na to, aby cena byla správná, až budeme celosvětoví. A protože jak vysvětlím lidem, že jsem něco vyráběla za 100 korun a teď jsme ale světoví, tak teď to musí stát 10 000 korun. Já jsem rovnou jako myslela na to, že už ta kalkulace musí být hotová a že něco bude klesat kvůli množství a něco bude stoupat kvůli rozvoji nebo digitalizaci nebo modernizaci. Takže já si přesně pamatuju, jak to vzniklo ta debata. My jsme tam byli s paní Kionkovou a jedna mladá dáma tam vyráběla takové mysli tyčinky nebo jako sušené ovoce, slisované tyčinky a říkala, že jejich cenu má stanovenou tak, že vlastně asi nepřekročí Brno a region. A já jsem jí rovnou říkala, že to ale je super kvalitní, je to udělané z naprosto přírodních věcí. Dělá to skutečně sama, lisuje to... Jo, říkám, máte nějakou hodinovku, kolik jich nejvíc může jedna osoba udělat, máte nějaké množství, kolik mají trvanlivost, kolik stojí přeprava do těch obchodů, bioobchodů a tak dále, kde to chcete prodávat. Říkám, tam musíte tu cenu nastavit tak, abyste tady byla i za 10 let, jo, protože a říkám, já ji vidím minimálně jednou tak vysokou, proto a proto. A jsme tady takový a takový lidé a děláte to pro tyhle a tyhle lidi a ne pro tyhle a tyhle lidi. Takže prostě a pak vlastně paní Kionková se mnou se do ní pustila a krásně jsme ji podpořili a úplně nádherně jsme ji jakoby způsobili tu odvahu si to správně nacenit. A mě v právních praxi, kterou jsem vlastně dělala, což bylo právní zastoupení, nikoli v právní služby, pokud nás budou slyšet nějací advokáti. Takže jsem dělala právní zastoupení, to jako když mi dáte plnou moc a jdu pro vás něco vyřešit. Jo? A tak jsem vlastně měla nastaveny služby tolik a tolik procent z dosaženého plnění a pak ještě tolik a tolik procent z dosaženého plnění nad rámec původního plnění a prostě při reklamacích tolik a tolik procent z rozdílu mezi tím, co již máte a co já pro vás zajistím. A to bylo pro mě jako hratelný. Jo. To jsem jako ještě si hrala. A dneska u toho produktu, který je konkrétní, tak do něj promítám právě všechny možnosti a nechápu třeba úplně, jak může banán stát 19 korun kilo. Protože jako nechápu, kdo mu platí tu letenku, jízdenku a to utržení a vypěstování, zalití a osvícení. Prostě to mi třeba úplně není jasný. Takže. Já teda jsem byla teď párkrát v obchodě a mám pocit, že už za 19 korun není, ale to je jenom vtipná poznámka. Kolika mluvíš jazyky a do kolika zemí se Inka vyváží? To je zajímavá otázka. Já vám teď, co nás slyšíte, vysvětlím. Helena mě slyšela krátce hovořit s klientkou z Německa, která mě moc děkovala za doručenou objednávku a říkala, že ta duplicitní je ke stornování a říkala, že to bylo zajímavé, jak smluvila, slyšela mě. Takže mluvím německy, a poněvadž jsem z toho maturovala, bavilo mě to a uměla jsem z písničky, říkanky vyměňovat slova a vlastně moje chvalitebná údajně podle mého 90-letého tehdy učitele byla lepší než výborná ostatních. Takže němčina je dobrá. Táta říkal, nauč se německy, pač stejně se dál, to bylo za komunismu, nebo těsně po pádu komunismu, mě říká, nedostaneš se dál, než do Německa nebo do Rakouska a to ti musí stačit. Na angličtinu se vybodní Němci a Rakušáci stejně s tebou budou chtít mluvit německy. Takže jsem si vybrala do Věčespráchy. Potom jsem ale objevila do svého života své příjmení Ljubasova a vzala jsem si Ljubase, což je takové jako láskyplné příjmení, to je moc pěkná věc, co mi zůstala z manželství, ještě mám syna. A naučila jsem se chorvatsky, poněvadž jsem četla noviny, poslouchala televizi, oni neměli dubbing, měli titulky, takže jsem vlastně strávila dost času i v Chorvatsku, v Dubrovníku a stýkala jsem se i s tou chorvatskou komunitou, s ženama a prostě bavilo mě rozumět textům písniček a večerním zprávám. Takže chorvatsky mluvím velmi dobře a protože mě pořád všichni opravovali, že je spousta nářečí, tak bych dokonce řekla, že umím pro jeden výraz slova, třeba pro ručník se řekne ručník, pak se řekne
peškýr a pak se řekne šugamán. A je to podle toho, kde se nacházíte, jestli je blíže italské, srbské nebo slovinské straně. A vlastně to mě zůstalo, že já můžu improvizovat ještě podle toho, jestli jsem zrovna ve Splitu nebo v Záhřebu nebo v Dubrovníku. A pak mluvím anglicky a to je velmi zajímavé. Na svá jednání si beru vždy tlumočníky, poněvadž moje angličtina je, já vždycky říkám, my English is only from songs and movies, jakože moje angličtina je z písniček a filmů. Pochopila jsem, že němčina a angličtina mají spojené zásady, jakože emocion a emotion je jenom jiné čtení stejného slova a získala jsem tím obrovskou slovní zásobu. A takže jako chorvatština, němčina, angličtina hovořím a tlumočník mi dává čas. Já už dávno vím, co řekli a přesto můžu přes tlumočníka protáhnout myšlenku a líp se rozhodnout, protože když už mluvíme anglicky v biznise, tak to většinou bývá důležité. A byla jsem třeba na jednání v Erbilu v roce 2016 a tehdy mi velmi pomohlo, že jsem neřekla, že rozumím anglicky, a poněvadž nám naše ochrana diplomatická poskytla kvalitní překlad a měli jsme dost času se rozmyslet, co odpovíme. Obchod nakonec se neuskutečnil, poněvadž já jsem chtěla fixovat cenu na euro, oni na dolar a já jsem prostě řekla, že vlastně moje cena je pevná do 5000 kusů, od 1 do 5000, nebo od 5 do 5000 kusů mám stejnou cenu a je mi úplně jedno, jestli je to Irák, Amerika, Čína, Slovensko, Polsko, Rakousko. No s Polákama se domluvíme, ale oni na mě mluví polsky a já na ně česky. Ale ty řeči teda, když to shrneme, jo, rusky rozumím, poněvadž jsem se vlastně ještě učila 3 roky rusky a dokonce umím číst azbuku, představte si, zjistila jsem teď díky tomu, co se děje, že dokážu to přečíst, že v mé hlavě je to hluboce uloženo, ale tímto jazykem určitě bych hovořit nechtěla, poněvadž to by byla velmi vtipná čeština s ruským přízvukem, což jsem jako dítě milovala hrátky na cizí jazyk, pouzačím prostě simulovaným. Vlastně by on taky krásně mluvil francouzsky, že jo? To umíme všichni, ano. Takže německy, anglicky, chorvatsky a různá chorvatská nářečí a česky a slovensky. No a kde všude Enka expanduje nebo plánuješ expanzi? Já jsem myslela velmi velice, když jsem zakládala značku, viděla jsem se opravdu jako i v Americe, viděla jsem se opravdu jako v celém světě a jak se vyvíjela ta situace a Česko a Slovensko pro mě byly vždycky jedna země, takže když jsem vyhrála díky ocenění, nebo tady díky Hellasu vlastně ocenění exportní ceny, tak vlastně jsem ji vyhrála za Slovensko. Ale prostě pro mě to vlastně vůbec nepřišlo jako zahraničí, jo? Zejména protože jsem z Brna, takže já vlastně, když jste Pražák, tak ještě Slovensko je zahraničí, ale jste Brňák, tak to je vlastně, to jsou sousedi úplně. Takže Slovensko a Česko bylo rovnou jedna země, potom jsme se rozhodli, že teda tu Ameriku necháme na později a půjdeme tam, kam se dá v této zvláštní době, třeba i té covidové, nebo i této dojet na kole, takže to je samozřejmě raději autem nebo vlakem, ale prostě vybrala jsem si Německo, které má opravdu hodně milionů obyvatel, Polsko, Rakousko a právě kvůli jazykové bariéře si třeba Maďarsko nechávám tak jako pozvolna plynout a pouze když je skutečný zájem zvenku, což většinou vynesou spokojení zákazníci z těchto zemí, tak dodáme do Řecka, do Španělska, do Itálie. A musím říct, že si s těmito republikami Polska, Německa, Rakouska teďka příštích 5 let určitě vystačíme, poněvadž už několikanásobně přesahují trh, na kterém teď působíme. A už to, že působíme na českém a slovenském trhu, mi dává tak pevnou, krásnou půdu pod nohama, že budu dělat jenom to, co se v jednom životě dá běžně stihnout. Samozřejmě nebráním se tomu, když sem přijde někdo z Ameriky a položí peníze na stůl, tak já mu ten kolagen samozřejmě dám, teda prodám. Taky mu ho prodáš. V německy mluvících zemích se Inka kolagen jmenuje také Inka kolagen, nebo? To je velmi zajímavý kotrmelec podnikatelský. Když jsme vyrobili Inka kolagen, což teda Inka, se mě lidé ptají, to je jako je poklad Inku, říkám ano, je to poklad Inku, ale Inka je zkrátka té firmy, která zastupovala lidi při těžkých haváriích a bylo to International Consulting Agency a vlastně ta zkrátka je Inka.
Takže když jsem měla potom kavárnu, tak se jmenovala Inkafé. Takže když jsem vyrobila produkt a dlouho jsem přemýšlela, jak se bude jmenovat, tak nakonec mě vypadl Inka kolagen. A když jsem v Německu na Amazonu se začala prodávat jako bestseller, a opravdu jsme byli vidět a měla jsem obrovskou radost, že jsme to v roce 2016 jako dokázali a stali jsme se dokonce Seven Best mezi těma kolagenama. Jediné, co bylo pro nás, že jsme byli až sedmí, byla cena, protože všichni ostatní měli jako horší parametry, ale cenově nás posunuli na sedmičku, tak jsme se začali prodávat. A v tu chvíli se objevila firma Kiesling GmbH, která měla registrovanou v Německu značku INKA, jako K jako Karel, a tvrdili, že jejich průsečík kosmetického krému na opalování řady Inka a našeho produktu Inka kolagen, který se užívá jako potravinový doplněk, se prolínají v Evropské unii v jedné skupině a že nemáme dostatečný ochranný právo na to používat to INCA. Takže mě tehdy právník řekl, že pravdu mám já, ale oni jsou starší, mocnější, větší a budou mě trápit a že mám odstoupit. Takže jsem za 48 hodin opustila německý trh a pak jsem se ptala svého partnera, říkám, co je to ten Vauxhall? Koukáme na autosalon. A on říká, no to je jako Opel, ale není to Opel, je to Vauxhall, protože v Anglii se to jmenuje Vauxhall. Já říkám, aha. A pak se dávali nekonečný příběh a tam ten kluk Bastien musel dát královně nové jméno, aby zachránil tu zemi fantazie. A protože já jsem snílek, vizionář a optimista, jak řekla Hele, já jsem si to napsala, co jsi o mě řekla, jsem si to napsala na papír, tak jsem si řekla, že musíme dát královně nové jméno a zachráníme zemi fantazie. Když může být Opel a Vauxhall, tak může být Inka a mít sestru, která je Helisa. Helisa je zkrátka jakoby té trojité spirály, kterou prezentuje ten kolagen. Helisa jsou pouze světla v Rakousku. Takže když jsme dělali ochrannou známku na podruhé pro Evropu, tak nám to vyšlo. A v Česku a na Slovensku máme ochrannou známku pro Inka kolagen v některých dalších zemích taky, ale právě protože Německo, Polsko a tak dále jsou velké země s mnoha lidmi, tak jsme tam pustili Helisu. A pro nás české posluchače můžu ještě říct, že Helisa mi umožňuje mít i vyšší cenovou relaci stejného produktu, protože například Plzeň v Barceloně stojí 150 korun a Plzeň v Plzni, čepovaná půl litrovka, stojí samozřejmě jiný peníze. Takže se mi ta odlišnost dokonce umožňuje začínat o 10 euro výš na ceně a pokrýt i vnitřní náklady toho zahraničního trhu. Takže zase, jak se ptáte, jestli jsem ekonom, já jsem veverka. Takže Inka kolagen, Helisa kolagen a ještě kolagen pro zvířata Inka Pet kolagen jsou moje momentálně tři kouzelné oříšky a hospodařím jako Popelka. Takže se zase ukázalo, že určitá nepřízeň nebo dílčí neúspěch nebyl nepřízní a neúspěchem, ale pokud to člověk vlastně přetočí, tak a posune to správným směrem, tak to naopak byl takový ten boží dar najít novou cestu a vlastně mnohem lepší. Tak. A přesně proto si, Helenko, myslím, že všechny trable, které jsem zažila, mi byly dány proto, abych našla lepší cestu. A právě když už se Bůh a já mu říkám Karel, na to nemůže dívat, kam jdeme, tak nás prostě propleskne nějakou katastrofou. A právě proto si myslím, že když k tomu takhle přistupuju, tak to už pak nejsou nepřátelé, ale jsou to lidi, kteří byli vybráni Karlem, Bohem, k tomu, aby mě pošoupli na správnou cestu, aby mě něco zhmotnili, zviditelnili. A pokud to přežiju, tak to přesně takhle mělo být. Protože dokud to vždycky přežijete jak biznisově, rodině nebo zdravotně, tak to přesně sloužilo jenom proto, aby to z vás udělalo jistě lepšího, empatičtějšího, klidnějšího člověka, protože čím víc jsme toho zažili, tím méně nás toho může v životě překvapit. A i když se teď zrovna situací cítím celkem překvapená, tak si myslím, že prostě asi jsme potřebovali takovou strašnou světovou facku, aby jsme se probrali, každý k něčemu. A ti, co se neproberou, tak jsou právě ti Karlem vybraní, aby nám umožnili se probrat. A takhle já se na to dívám a to mi pomáhá ve všem, co se každý den děje. A díky tomu, co se teď tolik probírá, já vidím právě i to, co se neprobírá. Že jsou třeba zřídkavé choroby, že jich je tak málo, že nikoho moc nezajímají, třeba nemoc motýlých křídel. Nebo že jsou ekologický, ekonomický, přírodní, mezilidský,
dramata, který vlastně přehlížíme každý den. A to je to, co bych, Helenko, chtěla říct, to je právě ono. Být dobrý člověk, i když se nikdo nedívá. Ne když ty se mě ptáš, co dělá naše firma dobrého pro sportovce, pro vozíčkáře a blbci, ale co dělám já každý den. Jestli se usmívám na tu paní, která mě málem srazila tím svým chodítkem na ulici, protože má hlavu dolů. Jestli pustím paní na přechodě, ale zároveň se dívám do zpětného zrcátka, jestli ten, co jede ve vedlejším pruhu, to viděl včas, že jsem zastavila, protože z těch nehod vím, že ten jeden zastaví a druhý přejede. A právě to je to, být tam 24 hodin denně, tvoříme tu realitu a i tím kvalitním spánkem se stáváme lepšími lidmi, i tím, že pečujeme o svoje zdraví a krásu třeba užíváním kolagenu, se stáváme lepšími a pohodovějšími lidmi, kteří pak můžou dělat dobré věci. Takže to je, na tom záleží i biznis, i rodina, i život, i zdraví. A takhle já podnikám, aby mi to dávalo smysl. Měla jsem pocit, že sedíš tady vedle mě, ale není to pravda. Dělí nás se několik stovek kilometrů, protože jsem měla právě tady takovou poznámku, že často mluvíš o Karlovi tam nahoře, ale ty už si řekla, kdo je ten Karel a jak na tebe dohlíží, nebo jak ho vnímáš. Pověz mi, co pro tebe znamená vzdělávání se? Vzděláváš se sama sebe? Ano, chodíme na úžasné semináře různých úžasných lidí a sedím tam většinou s lidma a poprvé vždycky koukáme, co tady vlastně my dospělí lidi děláme, kteří vedeme ty velký biznisy a zaměstnáváme ty lidi a přehazujeme prostě obrovský balíky peněz. A žijeme přece skvěle. Tak sedíme tam a po pár minutách je nám vždycky jasný, pro co jsme si přišli. Takže vzdělávám se za prvé ekonomicky, za druhé firemně, za druhé, za třetí vlastně všechny ty principy. Musím říct, že i platforma Hlas mě umožnila některé takové věci a že jsem poprvé úplně nevěděla, proč tam jdu a co tam dělám. A pak jsem ve svým krásným merch deníčku měla tolik stránek a do dneška z těch stránek pořád ještě to jako otevírám a teď to zrovna otevírám. A zkusím vám říct, akvizice, každodenní chléb, jo, a prostě tady, co tady, konverze, kolik z čeho, vyjde to, nevyjde to, otázka času, je to jenom, jo, opakovat, systémovost, šance na úspěch zvyšuje. A prostě pak si o tom povídám se svým obchodním týmem a říkám, že jsem objevila Ameriku a ráda bych se o to podělila, teď si o tom povídáme a oni prostě milujou právě ode mě podporu Paretova pravidla, který jsem zase potřebovala zhmotnit přes nějaký seminář, webinář a vlastně, že jako jsou dobří, když teda přinesou 2 z 10, že teda je obdivuju za to, že otevřou 10 dveří, přinesou 2 obchody, ale jak je důležitý se tam vracet a jak vlastně reklama je už to, že tam vstoupili a byli odmítnuti, protože ten, kdo je odmítal, věděl, co odmítá a prostě ano, vzdělávám se. Nebyly mi úplně vždycky jasné věci, konverze, platební, prostě všechny tyhle věci. Už vím dneska, jak je důležité platit včas a jak já třeba nemám klienty na fakturu se splatností, kromě těch opravdu velkých hráčů, jako jsou Phoenix, který zastřešuje lékárny, tak se snažím nemít žádné otevřené věci. Všichni platí při převzetí zboží. Raději ten obchod neudělám, než abych se dostala do druhotné platební neschopnosti. Takže a pochopili mě ti partneři na druhých stranách. Ale zase jsem jim snížila možnost množství, abych jim vyšla vstříc. Jo. Takže vzdělávám se moc. Jo, s tou angličtinou se vzdělávám neustále, píšu si různé lístečky a objevuju slova, které už znám a jenom si je zhmotňuju. A hodně si používám mnemotechnické podmůcky na všechno, co se na vzdělání naučím, tak abych si to odnesla do praxe. A dělám pokusy, přečtu si opravdu chytrou systémovou knihu a zkouším třeba se podle ní chovat a vidím, jak to funguje a je to prostě úžasný. Takže ano, bylo mi to na začátku divný, proč se chodím vzdělávat, když všechno vím. Takže ne, nevím. Mám dokonce i osobního kouče, který mi jednou za čas položí pár zajímavých otázek, který nemám odvahu vůbec vyslovit a já si na ně musím sama sobě odpovědět. Takže. A můžeš říct třeba nějaký konkrétní příklad, co jsi uváděla v posledním čtvrtroce do praxe?
Tak například jsem musela přejít na velkou fulfillmentovou firmu, protože už se nám tak moc zmnožilo rozesílání balíčků, že jsem zjistila, že když už se dostáváme do určitých čísel, který v tom stávajícím stavu, který jsme vytvořili samozřejmě už tehdy, to, že nám vydržel 7 let ten systém, znamená, že byl dobře nastaven. Ale teď jsme potřebovali trošku víc digitalizovat, zjednodušit. Na začátku jsme faktury vystavovali v obyčejném programu, pak jsme si pořídili systém Pohoda. Nejdříve jsme balíčky odesílali sami, pak jsme je dali větší firmě, které jsme ale tak přerostli přes hlavu, že jsem se naučila to divné slovíčko fulfillment a přešli jsme k partnerovi tady v Brně, k Autentice. A představte si, normálně to klaplo. 1. března jsme přešli a 2. března jsme zjistili, že jsou zásilky doručený. Takže a proto jsem třeba nejela na krátkou dovolenou, protože co kdybych náhodou musela rozvážet po republice svoje balíčky. Takže teďka jsme přecházeli na toto. Další věc, na kterou jsme přecházeli, bylo třeba vylepšení obalu, že jsme ještě přidali jednu stěnu toho obalu vevnitř, protože jsme chtěli zachovat trvanlivost i pro země, kde je jiný počasí než u nás. Ale je to nadčasové, jak jsem říkala, držíme se okolo. A potom samozřejmě potřebuju čím dál víc daňového poradenství, i když se to zúžilo na větu, co mám dělat s těma daněma. Najdi si psychiatra a plať je. Takže samozřejmě, že po té, co mi daňový poradce vysvětlil, jak všeho mám využívat, ale jako ve chvíli, když se vám začne dařit, tak je vlastně, přichází ještě další věc. Musíte zhmotnit i ty věci, které se jmenují daně, zálohy na daně a daně z daní, protože když si chcete vzít své peníze z SRO, tak je daníte znovu a znovu. Takže musím říct, že třeba i tady to účetnické a věc tohoto typu se učím. Jinak další věc je logistika. Jo, to mě strašně bavilo už jako dítě, jo. A takže zkouším co nejvíc vytvářet různé vnitřní mechanismy. Neberu si na to experty, protože je to můj koníček a i v té nedokonalosti si trošku libuju, protože pokaždé, když objevím nějakou malou dokonalost díky různým školením, tak prostě to sebezlepšení má pro mě někdy větší hodnotu, než kdyby do nás v systémově někdo zasahoval. Jsem takový vlastní zahradník, koza zahradníkem, tady si. Takže takhle to mám. Jaký jsi šéf? Jaký jsi šéf? No, to by bylo potřeba zeptat se těch lidí, co se mnou pracují. A mám určitě velkou slabost. Pojďme říct, že já jsem samozřejmě Oscary si uděluji sama, takže vím, co je mojí předností. Umím pracovat na různých pozicích ve firmě, to znamená, že jsem takzvaně, to už z doby, kdy jsem měla ty restaurace, musíte umět umýt záchod, uvařit řecké jídlo a obsloužit cizojazyčné klienty na meníčko, takže samozřejmě nakupovat, prodávat a tak. Takže uměla jsem vlastně vždycky ve firmě většinu pozic zastat sama fyzicky. Ne, že bych jim teď do toho tolik lezla, ale aspoň vím, co dělají. No a pak mám pondělí. Byla jsem požádána svým týdnem, abych v pondělí nechodila do kanceláře, poněvadž já v pondělí mám energii jaderné elektrárny, přinesu všechny víkendové věci, co se mi urodily v hlavě a chci je realizovat, ale v pondělí samozřejmě je daleko větší tlak na odbavení pátek, sobota, neděle, pondělí ranních zakázek, vyřešit všechno, co jsem za pátek, sobota, neděle nazbíralo a ti lidi chtějí klid. Takže já jsem takový šéf, že v pondělí nesmím do kanceláře. To neznamená, že nepracuju, to znamená, že nepracuju v kanceláři. A potom jsem šéf empatický, to znamená, že pro mě důležitější, aby práce byla hotová, než to, aby dodržovali pracovní dobu. Jo. A mně stačí, že je to hotový. Ona si chce odejít k zubaři a zubař nemá mimo pracovní termíny. Odejde tam samozřejmě normálně v pracovní době i k tomu kadeřníkovi. A i pro ty děti, a i připravit svatbu pro syna. Může. Když deleguje, předá, zhmotní, ukáže, dá ten termín dopředu, nebo aspoň předá informace. A když je nepředá, tak nastupuju já, která to vyčmuchá, protože většinou umím pracovat na všech pozicích. Takže nesmí si brat dovolenou do kříže, jo, musí si brat do kříže, nemůžou zároveň si všichni vzít dovolenou. Takže vedu to, jak nejlíp umím a i tam se vzdělávám, že člověk musí vědět, že někdy je potřeba špatný článek ustřihnout, že vám to může někdo brzdit. Měla jsem kolegyni, kterou jsme vypustili do oběhu. Dneska dělá ve státní správě, je tam naprosto šťastná, ale když jsme přešli zpráva,
které ji naplňovalo a prostě milovala tu činnost se mnou, zastupovat ty klienty, do kolagenu, tak se ztratila, zhořkla, řekla, že tohle dělat nechce, že prostě to, ale neřekla to mně a já jsem to musela přes tím vyčmuchat, že když ji volám do kanceláře ke mně, Martinko, můžete jít za mnou, takže doslova bouchne do stolu, co zase chce, protože vlastně ona není zlá, ona je nešťastná a nakonec se uvolnila pro jinou činnost a celá firma mě ozdravila, rozkvetla. Jo, to je prostě to, tak takový jsem šéf, zase chovám se k tomu, jak ke květinám, zvířatům, lidem, dětem, tak se chovám k lidem, co u mě pracují. A doufám, že všichni, co se mnou začali, to se mnou dotáhnou do pomyslného jejich i mého důchodu a prostě, že nemají důvod odcházet a že co řeknou, je probráno a vyslyšeno. A ne vždy realizováno, ale probráno a vyslyšeno. No a poslední otázka, která bude snad jenom takovým shrnutím všeho, co zaznělo. Romanko, co je tvůj klíč k úspěchu? No, to je velmi jednoduchá poslední a krátká otázka. No, tak dáme tam motto, protože jinak by se o tom dalo mluvit minimálně další hodinu a to těm lidem nemůžeme udělat. Takže raději budu optimista, který se mýlil, než pesimista, který měl pravdu. A takhle to mám od počasí až po světové krize a prostě uplatňuju to úplně na všechno. Na partnerský život, na důvěru v dítě nebo cizího člověka. Prostě raději budu optimista, který se mýlil, než pesimista, který měl pravdu. Říká Romana Ljubasová, která také říká, že je důležité být dobrým člověkem, i když se nikdo nedívá, a je dobré si udělovat své Oscary sám. Romanko, já ti děkuju za krásných 50 minut, bylo to úžasné a věřím, že budeme pokračovat a že to byl první z mnoha dalších budoucích podcastů, které spolu natočíme. Krásný den a ať se Ince i Mary se daří. Děkuju. Děkuju tobě, ať se daří taky celému tvému týmu. Tvoje holky jsou úžasný a jsi určitě dobrý šéf, protože jsou s tobou dlouho a rády. A všechny podnikatelky, které s tebou jdeme, tak se cítím opečovávaná, chráněná a mám pocit, že mě svítíš na cestu. Děkuju. Děkuju ti. Jsme spolu si sobě navzájem tím majákem. Tak, protože tak to prostě je toto krásné sdílení. Krásný den. Romana Ljubasová. Ahoj, čau. Ahoj.